Tak, odraž se a až se to odrazíš, tak si šlápni zase na pedály. Jo, jak to umíš, kočičko. Tak, výborně, výborně a... Tak a už můžeš, dádičko. Výborně, už to bude. No. Tak už já ti pomůžu. Pojď, Tadyšku. Šlápni si a táta postrčí. Dobrý, dobrý. A jedeme. Tak, pořád. Výborně si zabrzdila. A teď se zkus sama rozjet, dádínko. Teď to půjde snadno, jo? Odraž se a šlápni na šlapky. Tak. Ano, už to bude. A šlápni na šlapku. A šlápni si. Výborně. Ano, už to bude. Teď ti to šlo, kočičko. No, zkus to. Tak, a šlápni si. Šlápni si na tu vyšší, tak, a druhou se odráž. A Věruško, ty si taky už můžeš pořádně rozhoupnout. Tak, pořádně se odráž, Věruško, je to odrážedlo. Odráž se. To já ji pak nafouknu, jo? To je v pořádku úplně. Teď můžeš, dádičko, šlápni si. A odraž se sama. Výborně, ano, už to poprvé bylo, už to bylo dobrý. Výborně. Ještě jednou zkus, dádičko, už to půjde na podruhý. Tak. Výborně, a šlápni si pořádně, pořádně šlápni a odraž se. Dobrý to bylo, ale bylo to dobrý. Na tu vyšší šlápni a odraž se. Tak, a teď se pořádně odraž zároveň a je to. Šlápni a odraž se, tím se rozjedeš. Tam ne, tam brzdíš, dádičko, musíš dopředu jet vždycky, jo? Tam nemůžeš na tu. Je. Tak ta ještě jednou strčí, jo? Tak, si pořádně nastup, naseď, dobrý, a jedeme. Tak, pořádně jeď a dívej dopředu. Výborně, a teď si teď zkus sama naskočit, dádičko, jo? Odraž se. Ano, odraž se oběma nožičkama klidně a pak si nastup. Vok dobrý, a odraž se a jedem. Tak, ano, ano. Tak se, a teď si tam nastup. Tak. To půjde příště, dádičko. Kde máme Věrušku? Tamhle je Věruška. A jedeme, Věruško, pojď taky. Odraž se. Já ti pomůžu, dádí. Dobrý, a jedeme.